Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Satirickou komedii o úředníčkovi, který se vyšvihne na vedoucí místo. Černou komedii o geniálním vynálezci a dvojici všeho schopných žen. Nebo předválečné české špionážní drama. Archimedov zákon, ďábelské líbánky a nebo vzdušné torpédo 48. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.